Ahoj přátelé, všechny vás zdravím při mém dnešním videu. A chtěl bych se s vámi bavit o úspěchu. Co je to úspěch? A vede nějaká zaručená cesta k úspěchu? To je zajímavé téma, protože absolvoval jsem mnoho přednášek, kde jsem byl poslouchat od úspěšných. Poslouchal jsem různé mentory, mentální kouče. A mám takový pocit, že všichni papouškují nějaké poučky a zajímalo by mě, jestli je žijí, protože například všichni úspěšní říkají, že vstávali brzy ráno, ve 4, v 5, aby všechno stihli a vytvářejí dojem, že pracují 23 hodin denně a tu hodinu potom možná spí, možná se v té hodině najedí. Je to pravda? Je to vůbec reálné? Já nevím, já si totiž myslím, že tak jak je mnoho lidí, máme tady 8 miliard lidí, tak máme tady 8 miliard cest. A proto si myslím, že je i 8 miliard cest k úspěchu. Já to chvilku zkusil, musím se přiznat, že jo. Měl jsem jednu zaměstnání, kde mě ještě tedy nutili na rehabilitaci chodit pracovat v 6 ráno. Víte, jak dlouho jsem to vydržel? 2 týdny. A po 2 týdnech jsem dal výpověď. Řekl jsem, tak tohle ne, tohle já prostě žít nebudu a nechci, protože tohle není můj styl. Já to musím dělat jinak. Takže když jsem potom začínal podnikat a pracovat, a měl jsem období, kdy jsem opravdu držel třeba 14, 15 hodin denně. Vydržel jsem to 2 roky. Pak jsem málem vyhořel, pak znovu asi rok a půl, pak jsem myslel, že to taky není ta správná cesta. Taky to nejde udřít se. Člověk musí se naučit i relaxovat, odpočívat, věnovat čas sobě, protože jak chcete dát jakýkoliv biznis, protože jakákoliv práce, jakýkoliv biznis je vydání energie ze sebe. Jak chcete dávat energii druhým, když neberete energii zpět? Jak se chcete nabíjet? Každá baterie v jakémkoliv vašem zařízení má nějakou životnost. Ta baterka svítí třeba ve vaší svítilničce 20, 50, 100 hodin a pak se vybije. A můžete ji vyhodit a musíte si koupit novou. Já to dělám se svým tělem. Své tělo taky musíte dobíjet. Nejde jenom vydávat energii, pracovat, dřít a myslet si, že to tělo se nějak samo nabije. Musíte odpočívat. A já jsem zjistil, že bych měl poslouchat své biorytmy, své tělo. A tak jsem začal pracovat třeba po večerech. A ráno, když mi nefunguje mozek, nefunguje mi tělo, tak radši spím. Takže myslím si, že za ty roky, co dělám, to, co dělám, ať už sportovní medicínu, fyzioterapii, kvantovou terapii, tak jsem dokázal mnoho věcí. Když vezmu jenom s jakými všemi týmy a sportovci jsem se potkal a pracoval, tak si myslím, že jsem své verze úspěchu dosáhl. Ale víte jak? Já si klienty neberu dřív jak 10 ráno, protože já bych na ně koukal úplně vymazaně. Takže já radši ráno spím. Takže moje cesta k úspěchu rozhodně není vstávat v 5 ráno. A pokud to máte třeba podobně, tak poslouchejte sami sebe a nedělejte to. A pokud jste v práci, kde vás nutí chodit na 6 ráno, jděte pryč. Já to udělal a byl to nejlepší krok v mém životě. A dneska, když třeba píšu knihy nebo píšu články, já to dělám vždycky odpoledne a hlavně večer. Já knihu, nejvíc stran knihy napíšu mezi 10. večer a 3. ráno. Tam mě osobně funguje mozek nejvíc. Je to špatně? Je to dobře? Ne, je to má cesta. Takže víte, jaká je zaručená cesta k úspěchu? Vytvořte si svou cestu. Neposlouchejte pravidla druhých. Ano, inspirujte se. Inspirujte se druhýma, kteří něco dosáhli. Poslouchejte ty různé příběhy. Ale když zavnímáte, že to je jenom někdo do papoušku, je už něčí slova, žije to skutečně? Já nevím. Já, abych šel k svému úspěchu, naučil jsem se odpočívat ještě víc, takže využívám tady těchto zimních měsíců k tomu, že jdu do tepla, kde mi je dobře, kde mé tělo se odpočne, kde mé tělo nabere energii z oceánu, ze slunce a tam v té síle přírody nabíjím sám sebe. Zkuste to někdy taky. Zkuste někdy postupnými kroky jít. Nebojte se toho. Ten úspěch prostě přijde. Takže ano, když jsem začínal svou kariéru, pracoval jsem dlouho. Chvilku jsem zkoušel pracovat 14, 15, 16 hodin denně.
chvilku to šlo, ale pak, jakmile dosáhnete prvních úspěchů, už to musíte změnit. Už musíte začít víc věnovat sobě. Vždycky to je rovnováze těla, duše, mysli. Tam, kde jedna z těch služek není v rovnováze, tak tahle disbalance může způsobit časem nepříjemné pocity, které se můžou psychosomatizovat a může vzniknout nemoc. A to je jedno, jestli nemoc těla nebo mysli. Třeba už jenom to, že prostě blbě vyhoříte. Takže zatím zamyslete, že ostatní poučky můžou být inspirativní, ale nikdy je neberte jako dogma. Vždy je berte jako inspiraci pro sebe, ale chcete úspěch, vytvořte si svou cestu, kterou vy budete inspirovat druhé. Dělejte přesně to, co vás baví. Poslouchejte srdce, poslouchejte svou intuici a ta vás povede vždy správným směrem. Takže než abyste úspěch hledali v knihách druhých, zkuste úspěch hledat v sobě, co vás skutečně naplňuje, jak vám se nejlépe pracuje. A když vás baví pracovat o víkendy, když vás baví pracovat po večerech, tak to dělejte. Jenom potom zase odpočívejte. Takže já třeba tím, že učím hodně přes víkendy, tak já jsem si svůj víkend udělal z pondělků, pondělky, úterky, to je zase moje volno. Takže zase jsem si vytvořil svou cestu. Takže skutečnou cestou k úspěchu je prorazit si svou vlastní cestu. Vytvořit si svůj vlastní směr, kterým vy budete jedineční. A ve vaší jedinečnosti tam spočívá to skutečné tajemství vašeho úspěchu. Takže nebojte se jít svou cestou, nebojte se prorazit svou cestou a nyní pojďte nadechnout tuhle sílu z moře, slunce, z těch paprsků, co jsou tady kolem mě a nadechujte ji do sebe. Nadechujte do sebe svůj vlastní úspěch, svou cestu, která vás povede tím správným směrem pro vás. Nadechujte tuhle sílu právě teď. Sdíleli tenhle prostor, děkuji, že jste poslouchali mé zamyšlení a já pro vás připravím zase další na příště. Děkuji všem, mějte se krásně a na viděnou brzy. A pokud máte jakékoliv podněty k tomu, co byste chtěli slyšet, napište do komentářů a já vám třeba udělám video, kde vám odpovím na vaši otázku. Mějte se hezky a na viděnou příště. Ahoj.